Čau, Mr. Kubelík Show, pálivá show, jeden z mála podcastů, kam bych se rád dostal, protože mám fakt rád pálivý jídla, jako hodně rád pálivý jídla. A v podcastu, který se jmenuje prostě Mr. Kubelík Show, je Lesy a Pandírka. Lesy. Prostě náš oblíbenec z Kleše, promotor Kleše a MMA fighter. A k tomu takovej jeden borec, který asi nikoho úplně nezajímá. Nevím, jestli ho vůbec někdo má rád, jestli ho má ráda, aspoň jeho vlastní máma. Jinak, pane Díra, pokud byste se chtěl rozčilovat a volat na mě právníky, vše, co říkám v tomto videu, je pouze můj názor, můj postoj. A ten nemáte právo si jakýmkoliv způsobem vynucovat, aby byl pozitivní. Takže se vydýchejte, dejte si, já nevím, třeba panáčka něčeho ostřejšího, třeba vodu, aby vás toho neosypalo. A prostě nechte telefon ležet a buďte v pohodě. Mám právo na svůj názor. Pro vás všechny ostatní, kteří jste normální, pojďte se zasmát, pojďte se pobavit nad tím, jak někdo trpí, nad tím, jak je někdo arrogant a nad tím, jaký je občas pan Kubelík pěknej, haj, víte co. Jeho otázky jdou občas pěkně na dřeň. Pojďme na to. Tak Clash of Stars je... Přeštíme trošku času, přesně. Je, ať je to jak chce, tak v Česku je jako nespochybnitelný fenomén. A jaké souhlasím. Hlavní aspekty podle vás stojí za tím, že se z toho stal takový fenomén? Bizár. Lidi jsou vypatlaní až na půdu a milujou bizár. Intelektuální záležitosti jsou absolutní off-topic, cringe a nuda k nesledování. Bizár, prostě bizár. Chléb a hry, pánem et pácem. Tak lidi rádi sledujou, když někdo bojuje. Mm-hmm. A to se jako obec, nebo to nemusí být jen v bojových sportech. Když je tam nějaká rivalita, na tom je postavený sport jako takový, že někdo může vyhrát, někdo pro... Na tom je postavený víceméně všechno v životě. Kompetitivní akce. Sbírám ve škole jedničky nebo pětky. Když dostávám ty pětky, tak brečím, že to není fér ten známkovací systém, že ten, co se připravil a učil se, dostal jedničku a já jsem se nepřipravil a neučil jsem se a dostal jsem pětku a to je bů. Hrát, když si chodili lidi do Kolosa na gladiátory, když se chodí koukat na MMA zápasníky. Když se podívám na tuhletu kartu, kolik je tady MMA zápasníků? Třeba tihleti tři, nejlepší trio v České republice. Hele, Octagon prosí o to, aby je získal. Hlavně tohodle posledního, největší řízek. Zbytek ještě jako jo. Chápeme, co tím myslí, ale přitom mě to zní jako úplně paradoxně, protože naprostá většina účastníků kleše. Prostě kolem MMA ani neproběhlo. Plus jsme v době internetu, kde je spoustu různých zajímavých... Víš tohle. To jako opravdu máme řešit, že je to o MMA. Ne, není to o MMA, není to o fightu. Je to o tom, že několik mentálně slabších jedinců ze sebe jdou dělat úplný šašky. Tváří a výrazných tváří na internetu, youtubeři, influenceři obecně. A když jsme to spojili do... Ježíši Kriste, tady Bůh nadělil koňský zuby do lidské huby. Ne, nic. Tohle už začíná být zajímavý. Tady už jsem zvědavej, co se bude dít. Pro mě level mňamka sladoučka. Uvidíme tyhle dva chlapce. Začátko, výborné. Ty jsi říkal, že ještě nedávno si teda točil takhle každý den skoro dva díly. No, jako já to měl jednou týdně, ale za ten den dva díly. Takže... Šílený. To byla vražda trošku. To si říkám. Ten druhý díl už je potom víc easy, protože už máš tu papulku roztopenou a není to až takovej mazec. No tak Jiro, papej. No, ten potom si nefungoval, ne? Ne. Já jsem se nevzdaloval do 12 hodin od toalety moc daleko, protože to mohlo přijít kdykoliv a jako šlo to rychle potom. Byla to taková pročistující jako hodně část života. Se pročistíš i myšlenkově, i jinak. No zobej. Nějaký tam visí jedna ta jednohubka. Já jsem to, my jsme se vlastně o tom bavili, že já jsem... Teďka, když jsem se na vás vlastně ten týden připravoval... Ona si doufá, že mu to projde, že kolem to, že to obejde. Tak jsem to teprve trošku nasál, protože já jsem samozřejmě věděl, že existuje Clash of Stars a nikdy jsem to jako nesledoval úplně. Já jsem tam měl problém, že já jsem u některých lidí, když otevřeli ústa, tak jsem fakt fyzicky jako trpěl.
To je nás víc, ano, to je nás víc. I 120, 150, 200 lidí u mě na streamu fyzicky trpí, ano. Snakes to byl a já se v nich ještě nevyznám, jo, kluk s kamením, ten myslím, že zrovna nemluvil, ale fakt mě to nedělalo fyzicky dobře. A než se dostaneme k těm pálivějším tématům, tak tady z toho mě zajímá, jak vy to vlastně zvládáte manažersky, protože já taky musím manažovat nějaké lidi a představa, že s těmahle lidma, ať se to někoho dotkne, tak sorry, ale jsou tam prostě retardi někteří naprostí. Myslím si, že i lékařsky, kdyby někdo dal jako diagnózu, takže u některých by to byla diagnóza. No, když se podívám na taková ta šťastná sedmička a podobně, který jsem dostal do mentálního lagu, a když se podívám na některý další, takový velký, hodně oblíbený, jo, souhlasil bych. Vysvětlete mi, jak jako manažersky vy jste schopni s těma lidma jako dohodnout, tady budeš tehdy a tehdy, uděláš tohle a tohle. To přece musí být noční můra. Mě furt rozčiluje, že Jíra tady má 5 jednohubek. A dívej, jak na to kouká, ne? Úplně se přesvědčuje. Každý tam má 4, ale Jíra má 5. Jíra asi nemusí. Jíra je výjimečný manažer. Nechám tě asi mluvit. Jo, hele, někdy je to fakt jako náročný. Někdy je to jako hodně náročný u některých jako z nich. A takže to spíš řešíš ty teda, jo? No, ne, tak jako my nemáte všichni to... tři. Já jsem většinou ten první člověk, co se s těma lidma u většiny z nich dostává do kontaktu, že jsem takový jako lovec těch nových talentů do kleše, kdy jako hledám a nabírám a různě mi lidi posílají kontakty na různý zajímavý lidi. Takže já jsem jakoby ten první, kdo je přivede, někdy někoho přivede Tomáš, někdy někoho přivede Tiberius, ale můžu mluvit asi za nás za všechny, že ta komunikace je opravdu náročná. No a fakt, ale zajímá mě to jako fakt manažerský, jak to jako zbláznil, no. Jako jak typu Kaluba a tady tyhle lidi? Kaluba si myslím, že ještě zvládnutelný. Kaluba si myslím, že to hodně přehrává, ale fakt jako Lucky Seven nebo ten veselej Méďa, jo, a podobně. Standa Lukáš, myslím, jo. Tak to musí být hodně náročný. Jak jako dostaneš na tiskovku? Jak jim... Zrovna to si... Mě by zajímalo, jak se domlouvá to, že třeba Datlovi se vyplatí peníze jinam, aby Datel nemusel řešit svý splátky. Uvedu špatný příklad, protože na Matouše je spolech. Tomu, když řekneš, buď tam a tam v tolik a v tolik, tak tam je o půl hodiny dřív ještě. No, takže ten je pořádku, ten je úplně pohodě. Je pravda, že vlastně Matouš... Jíro, dej si tu jednohubku! Fakt je obrovský spolehlivý. On vždycky třeba kolem toho, když má nějakou stresovou situaci, tak má jako kolem toho spoustu průpovídek a řečí. A že tohle nechce dělat, tohle nahraje ti třeba 30 hlasovek během půlnoci. Ty si ani jednu nevyslechneš, protože spíš. Poslechneš si to ráno a tam už je pak jenom napsáno s odstupem 7 hodin. OK, já tam budu. Takže on se vždycky pak nějak musí jako urovnat ve svý mysli, ale je to nakonec v pohodě a Matouš jako je spolehlivý. Jenom on má prostě občas trošku moc velký bordel v hlavě a musí si to prostě vždycky urovnat, než... Jako víš, to je to práce s lidma. Je to práce s lidma. Je to práce... Já to nemůžu říct, já bych dostal bán na Twitchi i na YouTube, když bych to teďkom vyjádřil, ale ne, nelajsnu si to. Každý jsme nějaký unikát, každý jsme jiný a když chceš vyjednávat s někým a je to jedno, jestli je to kluk s kamením anebo manažer někde v O2 aréně. Tak to asi není právě jedno, to je právě ten rozdíl, že to jedno není, protože s manažerem se domluvíš na přesných podmínkách, rychle, kvalitně, stručně a bude to fungovat. S klukem s kamením si myslím, že tam bude trošičku jiný level. Musíš s tím člověkem asi nějakou dobu, nechci říct strávit, ale minimálně si jako třeba volat, bavit se, aby si jako zjistil vlastně, co on třeba jako, co vlastně on od toho života. Takže strávit. No, co od života chce? Co od života chce? Mentálně nenáročný, poměrně jednoduchý jedinec. Penize. Chce, co on si slibuje o té účasti v kleši a podle toho vlastně se s ním i bavit a k němu přistupovat, no. Protože každý chce dosáhnout toho svého. Vlastně, já bych to zase takže... nepřeháněl, oni na těch tiskovkách, někteří z nich se chovají výstředně, ale to za kamerou nebo mimo kamery není takové, s nima se dá, s těma lidma domluvit. Je třeba je správně motivovat, my jsme schopni ty lidi motivovat, samozřejmě je to o nějaké kontrole. Jasně. 10 stačí? Ano. Tak nějak. Vzpomínání, dohledu, ale všechno se dá, pořád to jsou jako lidi, nejednáme se zvířaty, takže se jsme schopni domluvit. No, když někdo polívá lidi hovna, tak nejsem si jistý, jestli jo, to je se výjimka, to dá kvalifikovat, to je... ale ano, dobře, já to rozvedu tam. Tak to bychom mohli říct, když někdo někomu stříká kasr do úsměvu,
nebo když někdo někomu rozrazí čelo sklínkou, nebo a můžeme pokračovat dál, to není tak úplně výjimka právě, to je ten problém. Kam bys to řekl? Že když jsou před kamerama, jsou třeba divočejší než v zákulisí. Já si myslím, že to je součást scénáře, že to je jako předpoklad, že se to vyloženě vyžaduje. Ty lidi, když budou klidní, tak samozřejmě ta tiskovka bude probíhat v pohodě a ta... A teď se neuražte, kdo se díváte, nemyslím to na vás, kdo máte IQ vyšší než aspoň 98, tak tupá lůza hýká radostí. A lítají PPVčka a podobně. Samozřejmě, jasně. Jo, je to tak. A kolik je to vlastně, a teď si pojďme to říct jako pravdu, kuci, říkáme si tady jenom pravdu. Nakolik je to real, to, co se... Já do toho asi půjdu, do toho merčety, jo. ...je na těch tiskovkách a nakolik je to jako domluvený, procentuálně? Domluvené, scénář tam není nikdy žádný. To, jak se kdo rozhodne prezentovat, jak moc se chce... A tak proto jsme viděli na předposledním kleši, nebo předposledním kleši, nebo kdy to bylo toho blázna Bejra, jak se baví s Tiberiušem, protože to nikdy není domluvený. Jo, legit, akorát, že vůbec. Chovat výstředně, anebo naopak nějak klidně, je na každém z nich. My nevíme, co se tam bude dít. Někdy nás to zklame, nějaký B4, tiskovka, je nudnější, než jsme čekali. Jindy je to zase mnohem ostřejší, peprnější, zábavnější, než jsme čekali. Skript nebo nějaký scéna. Jo, a potom se taky může stát, že se budeme vymlouvat, že já se na to nesoustředím, já to neposlouchám, já řeším, na co se budu ptát lidi dál. 5 nebo 10 minut, že? Až tam není žádný. Samozřejmě, každý má svou nějakou roli, každý se chce nějak prezentovat. Já chci Axi Jira dát tu jednohubku, ale já si myslím, že on už dál zobat nebude. Myslím si to. To je prostě business, show business, ale žádné instrukce, noty nebo žádné pokyny od nás nemají. Jsou to influenceři, nejsou to že jo, profesionální herci, kteří by ti pak jeli přesně podle scénáře a dokázali by to dobře zahrát, takže vlastně pro nás už je předem klíčovej fakt ten casting těch lidí, kdy my máme ty schůzky v Pyramidě nebo kdekoliv jinde, nebo v Mama Shelteru, že jo, a tam prostě jako vybíráme ty lidi, no, vybíráme ty lidi a když prostě vidíme už o někom, že je zajímavý a má s tím daným soupeřem jako spor. Můžu vědět, co je na Standovi Lukešovi zajímavého, co je zajímavého na Laky Sevnovi. Můžu vědět, co je zajímavý na... Já nevím. Já asi mám úplně jinou představu o zajímavosti lidí. Třeba charismatický, výřečný týpek. Jo. No tak jeden si tam myslí, že takovej je. A to je Carlos Benda, ten se moc rád poslouchá. Přesně do té doby, dokud nesedí vedle někoho chytřejšího nebo klidnějšího. Pak najednou i ten Carlos Benda působí, jakože funguje na 4 bazálních ganglích. Tak vlastně tam už vidíme, že ten jejich beef i ten trash talk bude mít nějakým způsobem úspěch, že se tam vytvoří nějaký příběh pro ty naše fanoušky, který budou sledovat ty živé. Dobrý dotaz v chatu, jaký jsou pravidla, ty jednohubky je povinné zbaštit? Evidentně ne. Já nevím, třeba si to Jíra nechává všechno nakonec, pak si to nacpe celý do pusy a udělá no, no. Mňam, mňam, do břiška! Nevím, netuším. Vysílání i potom všechny ty další výstupy. A to je prostě klíčový, no. Ten úvodní pohovor, když to tak jako řeknu. A jako jo, jinak jo, souhlasím. Jo, fakt nejí prostě. Ty jdeš do show, která je o pálivým jídle, o tom, že to pálí, že to není příjemný a prostě si nedáš. Bú, hej, to je tak trapný, tyjo. Tak prostě se tam rozbrečíš a posmrkáš, no a co? A budeš škytat, no a co? Ježišmarja, je to sranda. Proto tam snad jdeš, aby sis užil něco, ne, prostě. Už to cítíš trošku. Pro mě vrcholný zklamání, teď aktuálně pro mě, ale jako řeknu to na rovinu, žádný překvapení pro mě. Jo, doslova, nečekal bych nic jiného. Já mám celkem dobrou schopnost ovládat emoce. Jo. To jsme si všimli. Absolutně nechápu, jak zvládá některý bifory levou zadní s klidem, tam sedí uprostřed. Já už bych dávno rozdával facky. Tak já už brečím v podstatě teďka. Já to vidím, jsem chtěl říct, že určitě ale prozradí. Jo, ne, už to trochu pálí. Hele, co já? A Jíra. Ještě, že jsem si nedal. Co já s váma nemůžu minout, je ta část ta kontroverzní, jo? Protože prostě budíte kontroverze a...
Máš... Hlavně se napij mlíčka, Jíro, kdyby to náhodou chtělo pálit na dálku. Jo, ty tam máš vlastně, viď? Kdyby bylo pak nejhůř, tak je tam kyblík. Jo? Blicí kyblík. Nedal bych, nikdy bych nedal dobrý chili. Nepustil bych ho, držel bych to za každou cenu. My taky tady umíme udělat show. Ten kyblík už zažil ledasto. Teda tu Nicole Lauberovou úplně nezažil naštěstí, ale Bruno Ferrari tady nebyl moc daleko od Bruno Ferrari. Ano, je takový zpěvák a ten tady dělá velice ošklivé věci. Fakt? Se musím podívat pak. Radši ne. Nebo pak se budeš vyspovídat. Bylo to s kibidy? Panu farářovi. Takže jako byli jsme blízko. Jíra, vyspovídat se. Čeče, ten má takový ego, že pro něho je všecko OK. Takže žádný problém. Zase je to můj názor. Sorry. Tehdy Nicole Lauberové a tiskovce Clash of Stars, ale... Tu se sem nepozve. Jíra si myslím, že má takový ego, že pokud by někdo šel ke zpovědi, tak pan farář za Jírou. Pane Jíro, já jsem to udělal zás. Děkuju, ne. Nikola Djokic, můj kamarád, srbský stand-up komik, řekl mimo jiné, že největší peklo na zemi je Clash of Stars a pokud to někdo sleduje, tak to by měl být red flag pro ženskou, že ten kluk sleduje Clash of Stars. Aha. A takového kluka by měla poslat v podstatě rovnou do k***áku. Wow, ještě, že už jsem ženatej. Nějaký srbský komik následuje. Ano, jo? Ano. Okay. Tak možná tomu nerozumí prostě. No jasně, no, chápu. No. Tam je jazyková bariéra. Ano. Já taky, když jsem to viděl, mě nebylo fyzicky dobře z některých jako vystoupení. Mě spíš potom hlavně nebylo psychicky dobře. Já musím říct, že co se stalo, tak to, že jsem většinou potřeboval tak týden konvalescence, abych nabral všechny inteligenční body zpátky. Nějak. Zabralo to papání hodně marťánků a přiznám se, že jsem do toho dával docela dost i třeba kamzíka, nebo něco takového, chápeš, rozumíš? Jirka Procházka, když jsem ho měl tady v nejlepším podcastu, Patrik Kincl, taky se jako k tomu vyjadřovali dost negativně. Jak vy vlastně vnímáte tyhle názory, ty negativní, jak se vám s tím chodí do práce? Já věřím tomu, že je tam spoustu momentů, které Jirku pobavili, jako bavili, rozesmáli. Já dokonce se mi zdá... Hej, Jira se tváří, jako kdyby už zežral minimálně Caroline Reaper 2,5 milionu SHU, přitom tady furt kouká na všechny jednohubky. On si nedá ani se spožděním, rozumíš? On si nedá ani teďkom tu slabší, prostě jako... Já bych se sám, osobně přiznám se, kdybych šel do takovéhohle podcastu, a fakt bych tam šel strašně rád. Mega rád. Tak už jenom z toho principu, že by mě to nedalo. Už jenom prostě, hele, já to chci zkusit. Jak moc to může být nepříjemný? Aspoň to. OK, já bych se možná v určité fázi začal bát svého astmatu, ale vzhledem k tomu, že mám vyzkoušený jídlo z indické restaurace tady v Olomouci, kdy jsem kuchaři řekl, že to chci, že chci vindaloo extra spicy a rozchodil jsem to, pak ten kuchař přišel, poplácal mě po rameni a řekl mi that was spicy even for me. Jo? Tak mě by to prostě jenom nedalo. Já bych to chtěl ochutnat, tu kombinaci chutí, tohle, tamto. I kdybych to měl potom jako darovat kyblíkovi. Chtěl bych prostě to vyzkoušet. Ne. Mě to tak strašně trigruje. Já bejt aktuálně ten kubelík, tak já jdu a nacpu mu to do toho krku, jak huse, tyjo. Sorry. A že jsi o tom někde bavil, možná někdy to říkal, že s kamarádama to někde sledovali v nějaké partě. Takže beru to, že některé momenty tam jsou opovrženě hodné, když tak řeknu, a jako nepříjemné. To víme, ani my z nich nemáme radost, ale naopak... Říká Blondiák, je moc měkký. Ano, já vím, že si to můžeš koupit. Pokud vy si pamatujete, dělali jsme kubelík show po Olomoucku, ukradli jsme trošičku název a blablabla a dávali jsme si pálivky právě od pana Kubelíka, koupili jsme si ty jeho pálivky a tu Karolajnu, která je strašně dobrá, jsem tam papal po kávových lžičkách, což sice jako není na videu, ale musím se přiznat, že i tam to pro mě byl docela sekec, kdy už jsem si řekl první lžička, druhá lžička, třetí lžička, čtvrtá lžička, už jsem trošku kulil očička a ta pátá lžička byla fakt už jako hodně. Jo, už to byl docela nářez a udělal jsem to vlastně jenom proto, abych vyštengroval kamaráda, který se toho hrozně bál a říkal, ne, to já si nedám a byl ten kamarád, byl Rostě, který ty jednohubky celý připravoval. Říkám, ale jak můžeš vědět, že ta jednohubka byla dobrá, když si to neochutnal? No, protože to je to nejpálivější, já to nechci. Říkám, ale dívej, jak je to dobrý, mňam, mňam, mňam. Moc dobrý, je to skvělý. No, tak tohle už bylo moc, jo. Tak nějak to vypadalo, jo.
Pak je tam i spoustu pěkných momentů a následování hodných příkladů. Takže třeba si brát to, co kdo chce. Poukazovat jenom na to špatné je vždycky jednoduché. Zrovna když si vzpomněl na Patrika Kincla, tak on byl začátku proti tomu. Je potřeba zapít to pálivý víro, dej si pořádně, dej si. Potom to začal sledovat a teď zase otočil, že je proti tomu. Takže počkáme chvilku a zase se vrátí a budete sledovat. No a jak se vám s tím ale jako žije? Přece jenom jsou to lidi jakoby... Pane Kubelík, prachy nesmrděj. Vyzkoušeno. Prachy nesmrděj v žádné podobě. No, dobře, přiznám se, že jako prodejce nějakých mrzáckých půjček na 300% úrok by mi ty prachy asi smrděly, ale v rámci jako regulérního výdělku, kdy je to win-win, tady si i mentálně slabší jednotka, i promotér, i majitel vydělají poměrně dobře, si myslím, že v tomhletom případě prostě jenom prachy nesmrděj. Fochu? Jsou tu lidi jako my, každý jsme prostě si rovní, ne? Takže snad každý máme... Jenom někteří jsme si rovnější. Víte, pane Jiro. Hele, názor, jako... To, že to je šampion UFC. Volám advokáta, už podáváme žalobu, OK? Hej, Godwin, sice je to malej streamer, ale hej. Povodíme si ho. Takhle na nudli. Nebo takhle neznamená, jako, že ho názor má větší váhu, skoro než můj nebo tvůj. Jsme si všichni rovní a pak je Jiří Procházka. Jo, to je... Tak je to člověk jako každý jiný, že? Tak, no, no, to není. To není ani fyzicky, ani jako mentálně. Má dvě ruce, dvě nohy, za mě je to stejný člověk jako já. Určitě, ale je to, víš co, je to výborný vrcholový sportovec. Samozřejmě my nějak ten jeho názor bereme, samozřejmě, což jako neznamená, že třeba... Tak Procházka je takový jako samuraj, to je takový zásadový člověk, myslí i velmi pokorný člověk, kterýmu se to může eklovat, já to chápu, spoustě lidem se to ekluje a znám spoustu lidí, kterým se to ekluje, ale přesto na to na tajňačku čuměj. Jo? Jako doslova, jsem slyšel i několik streamerů, hele, kdo kouká na Clash of the Stars, je lobotom. Ale mají přehled, co v tom Clashi je? Jak je to možný? Jak se tohle to může stát? Bez toho, že by sami byli lobotomové. A do budoucna ten názor nezmění. Jako vždycky ty lidi můžou otočit, staly se tam třeba nějaký situace, které je asi třeba přiměly nastavit si tenhle názor a říkat ho veřejně. No, a jako... Já veřejně říkám, že Clash of the Stars je z 85% psychický utrpení. Pak jsou tam některé zajímavé momenty, některé zajímavé fajty. A třeba zrovna dneska, když jsme koukali na Before the Clash, tohle koukáme pod druhým Before the Clash 10, tak musím říct, že Sandro a Randis totálně na pohodu, koukatelný, zábavný, příjemný. Pupar a hlavně Hukong, Mekong, Vietkong, teda King Kong. Tak King Kong předvedl něco, co chceš odvidět. Ale co bylo viděno, už odvidět nejde. Jo? A odslyšet to prostě nechceš. To bylo hrozný, to bylo strašný. Je to jeho věc, no, tak jako jestli to tak cítí, my mu ten názor nebereme, ať si říká, co chce. Jiro, to si pamatuj, až se ti nebude líbit, že zase někdo něco řekl, nebo že ti nepodal ruku a tak dále, a bude se tvářit celý večer, že máš strašně zmršenou náladu, protože tě někdo nemá rád. Máš zápasníky MMA, kteří to dělají roky, byl jedním z nich, že jo? A teď vedle nich si stoupne nějaká prostě tady hoška a má vlastně větší jako zásah, ve finále větší peníze, než ten kluk, co se tomu věnuje prostě třeba od dětství. To je právě kvůli tomu impactu, kvůli tomu promu, kvůli tomu, kde je co vidět, jak moc lidí bažej potom, to řeknu znovu to slovo, potom plebejským zábavným bizáru, potom bulvárku, po těch OK? Jo, jestli to jako nekazí vlastně ten sport. Ti lidi si často hodně protiřečí, protože oni na jednu stranu říkají, že my s tím sportem nemáme nic společného a o 3-4 věty později řeknou, že my ten sport ničíme. Takže to se trošku jako vylučuje. Ale ty peníze, no tak jako není to olympiáda. No a promiň, jak to teda máš? Máte s tím sportem něco společného, nebo jako jste člen? Určitě si myslím, že s tím sportem mají něco společného, budou s tím mít společného hodně. A zase na druhé straně, když už ne nic, pozitivním přínosem Clashe je, že i ten největší pecival, když se dostane do toho Clashe, tak se aspoň tváří chvilku, že něco dělá. A některým z nich, to dokonce nezůstane jenom toho tváření, začnou fakt něco dělat, a některým z nich, to už jsou ale promile, to vydrží a dělají něco se sebou dál, což je, řekněme, celkem dobrý přínos.
členové prostě MMA komunity? Jsme, nebo jsme určitě, samozřejmě. Určitě. Jsme hodně specifický člen. Já bych to, a poslední dobou to dělám, přirovnal trošku k filmovému biznisu. Máš nějaký filmový biznis, jeden veliký, obrovský, a máš tam drama a máš tam i komedii. A my jsme spíše ta komedie. Vy jste spíše ta Bčková, spíš Cčková, Dčková parodie. Ale je to tak, ano, souhlasil bych. A UFC jedeme tomu teda. Možná, že bych to nazval i Ačkovou parodii, soráč. Já bych to asi nazval Ačkovou parodii. Je to totiž extrémně, jako extrémní parodie. Myslím i jako velmi povedená. Takže jakdy, něco mezi Ačkem a Dčkem. Dáma, to vážné, ten sport, jo. Každý má rád něco, ale to, že komedie je směšná a někdy jako taková, že se někoho dotýká, neznamená, že kazí ten filmový biznis jako takový, jo. My jsme prostě specifický produkt pro specifické publikum. Lidi, co mají rádi zábavu, dobrou show, rádi se zasmějou, tak se podívají na nás. Pokud má někdo rád kvalitní sport, vrcholový sport a vrcholové výkony, tak se podívá na Octagon, KSW, UFC, něco takového. Tak my jsme jako, já rád říkám, že jsme sportovní show business. Celkově prostě bojový sporty, MMA, není to atletika, není to lyžování. Ty. Nejste sportovní show business, jste jenom show business. Jako jasně, je na druhé straně pro spoustu lidí příjemný, a zase se budeme bavit o těch plebejcích, že si řeknou, hele mámo, je to dobrý, ještě na tom nejsem tak špatně, podívej se na tohodle degeneráta. Jo, tak nějak by to asi mohlo vypadat. Aby si tím sportem mohl vydělávat, jakož to zápasník, ale jakož to třeba partner, sponzor, aby se ti to vracelo, ale jako promotér, organizátor, tak ty musíš prodávat stupenky, musíš natahovat lidi k těm obrazovkám. Není to prostě atletika, není to prostě lyžování, které jsou vysílané na veřejnoprávních kanálech. A vy jste chvilku byli vysíláni, že jo, na soukromé televizi. Než vám to jeden chlapec trošičku pohnojil. Je to prostě placený z nás všech, z našich daní. Je to prostě sport, který si může zaplatit jen ten, koho to opravdu jako zajímá. Má a čili ty prostě tam do toho musíš zakomponovat nějak i tu show. Já bych ve spoustě případů vynechal právě ten sport, jo. Opravdu si nejsem vědomý, že by Lucky Seven a jemu podobní Snakes, jo, a tak dále, Standa a tak dále, měli něco společného se sportem. Ti ani netrénujou. A jestli, tak se chluku tváří, že udělá pár kliků a hotovo. A nevidíš tam žádný progres. Já třeba teďkom vytáhnu Maxe Greena, který mně přijde, že tam od toho, co z začátku máchal rukama jako hadrová panenka, má nějaký progres. Poteď. Není to žádný zázračný progres, že by z něho byl jako ultra fighter a rozbřinkal by to tam celý. Jo, Denis z TV Twix ho uklidil jednou ránou, ale ta byla zase jako poměrně slušná, velmi hezky sedla. A uklidil ho jak špínu pod koberec. Ale má tam podle mě progres. Jako na něho to má vliv. Jo, zase u Max Greena, já jsem mu to už několikrát vyčetl, a i live tady na Twitchi. Při streamu, když přišel a i ve zprávách, kdyby on nekalil a více věnoval tomu sportu, kdyby se prostě vykašlal na tu kalbu, nebo kdyby tam bylo méně kalby než sportu, protože ono je to obráceně, tam víc kalby než sportu, jo, tak kdyby tam bylo méně kalby než sportu, tak si myslím, že má na to, aby byl mnohem zajímavější, aby mohl dělat cringe, který je prostě, který je slaboduchý ten cringe, ale zároveň s tím, aby tam předvedl zajímavý sportovní výkon, což by bylo absolutně extrémně skvělý kombo. Proto jsou třeba některý zápasníci, kteří třeba nejsou, tak svými výkony kvalitní, jako ti nejlepší, lépe placení než ti nejlepší, protože jsou zajímavější, dokážou se víc prodat, dokážou prodat víc celkově v globálu tu show a jsou schopní si na sebe vydělat. To je vlastně odpověď na tu celou otázku, proč třeba jsou někteří lidi z Clash of the Stars lépe placení než někteří jiní profesionální zápasníci v ostatních profesionálních organizacích. Ale taky bych to nepřeháněl, myslím, že i v tom profi sportu v rámci české scény, když to vezmu, tak se to zlepšuje. Je ta situace? Myslím si, nemám do toho náhled a ty smlouvy nevidím, ale mám pocit, že ta cenová nebo platová úroveň musela jít nahoru. Je tady větší konkurence. Jednu dobu tady měl Octagon monopol. A to si potom pěkně majitel Octagonu, nebudu ho jmenovat, abych náhodou taky nebyl vystaven riziku žaloby, nacapkal pěkně do kapsičky, že jo, to, co nedostali fighteři, to schrábl majitel organizace. Fakticky monopol, menší gala večery nějaké v Příbrami, to není úplně téma. Ale vzniklo tady RFA, přišlo tady KSW, prostě ti bojovníci najednou mají více možností a to zvedá ten tlak na ty promotéry, udržovat si ty bojovníky,
mimo jiné i díky peněz. Kde vy tam máte tu hranici, protože tam byly některé jako věci, které byly jako už přes čáru, ať už, já se nechci pořád házet, vracet tomu. Ty jsi úplně posedlý tou, Nikolo, co ti je, ty vole? No, on třeba ten Samir byl jako mnohem horší, ten byl mnohem hůř přes čáru. A taky to ale Clash extrémně schytal. Já totiž si na nikoho nemůžu vzpomenout, víš? Ale vím, že tam byl nějaké střílení pepřákem, že jo? No, to bylo taky špatný samozřejmě. Kde je pro vás ta hranice? Za co byste už jako nešli? Kde je to pro vás moc? Tak dívej, my ty situace vyhodnocujeme ad hoc, jak se říká, jako v reálném čase. Vidíme, co se kde chystá, co se kde šušká, co kdo kde plánuje. A podle toho se rozhodujeme, co kde necháme jako jít, nebo co naopak zakážeme. Těžko říct, no, to bychom si tady mohli říct milion věcí, které jsou prostě moc, ale nikdy se třeba nestanou. Naopak nevyjmenujeme nějakou, která potom třeba nastane. Takže je to na nás, abychom to hlídali a měli nad tím nějakou jako kontrolu. Či nemáš jako... Třeba kdyby někdo začal házet mrtvé děti, bylo by to už moc? Tak jako zaprvé ani by je nemusel házet, že jo? To... Tohle bylo fakt moc celkově. Ale to je právě ono. My si tady můžeme říct miliardu různých věcí, které jsou prostě moc, jo. Ale to, jestli je to někdo jako bude chtít udělat nebo ne, to je druhá věc. Staly se tam věci, které byly prostě moc. Ta Nikola byla moc, dokonce se jí to pak povedlo zopakovat. A vrátilo se jí to, ale nedávno. No, vrátilo se jí to jinde a zrovna tohle bych asi nezmiňoval, protože je to ten největší možný trapas. Stačilo a už se tam prostě neobjeví. Jak se to vrátilo? Ona byla teď nedávno na podcastu u taky nějakých vlastně influencerů a oni jí vlastně oplatili stejnou mincí to, co ona dělala na tiskovkách Clashe, jino, že po ní hodili výkaly někde. Aha. Takže karma asi je, no. Takže se z toho stává taková tradice? Ne, karma není, je to jenom prostě taková ta touha zase po views a po nějakým bangru. Kozi začnem chodit jako po podcastech a házet po sobě hovno. Jako karma jí to vrátila, no. Jakože, hele, to, co prostě udělala, bylo něco hroznýho. My jsme jí z Clashe vyhodili, v Clash of the Stars už nikdy nebude. A jestli jo, tak já se zvednu, ty asi taky opravím pryč, ne? Já tam s ní u jednoho stolu určitě sedět nebudu. Jiro, ty budeš sedět u stolu s každým, když to budeš mít zaplacený. Je to jako ta má stopku. Ano, ta má stopku, no. Takže do Clash of Stars zásadně bez hod. Bez výkladu, přesně. Jen tak mezi řeči, a tohle už zní zajímavě, tohle už se mně líbí. Řeknu to takhle. Už jsme o hodně lidech slyšeli v Clashi, že mají stopku. A hádej co. Ona ta stopka tak jako funguje na jeden, možná dva díly. Ne, moje přání se splnilo. Jíra papá první chlebíček. Jíra si dává dětskou porci chili. Pojď. Mám pocit, že ještě se do toho ani nezakous a vlasy už mu začínají chytat ohnivou barvu. Nebo to měl předtím? Dvojka OK úplně. Vidíš. Ta jednička. To přijde, neboj. To má pomalej nástup. To byla horší teda. Taky mi to přišlo. Roste ti druhá hlava, ale jinak v pohodě. Dvojka v pohodě, ale hned si beru pitíčko mléčný na slumení. On to zapije, on to ani nepožvejkal. On to zapije, prostě on to dá na kachnu. No já, jak jsem říkal, já to chci... Ale lesi respekt, ten si to vychutnává, ten to dává jakože na pána. Poctivě požvejkat. Poválet po všech chuťových buňkách, pak teprve poslat dolů do bříška. Vzít komplexně, jo, nejenom a priorní prostě kritiku. To znamená, to, co vám naopak jako funguje, to si myslím, že objektivně nikdo nemůže. Lesy mně připadá, že chytá takovou zajímavější barvu. Začíná vypadat jako hodně prokrveně. Může říct půl slova, to je marketing. A mě by zajímalo, co vlastně prodáváte, co je ten váš produkt? Emoce. Bizární zábava. Emoce spojené se sportem, s dobrou show, s dobrou audiovizuální opravou. To jo, to souhlasím. Audiovizuálně to mají od šestky zpracovaný totálně fantasticky. Fakt jako super. I ty videa, i ty upoutávky a všecko.
tam dávám palec nahoru, to je bez debaty, to je na profi úrovni zmáknutý. Dva aspekty jakoby, je tam jedna, nebo dvě roviny to, jak si to užít. De facto tři roviny vlastně. Neříkal Jíra náhodou před chvilkou, že je to absolutně v pohodě? Nuda, ta jednička byla horší? Jedna je to promo, tiskovky, B4, rozhovory, videa, tréninky. Lidi to sledují, baví je to a tráví tak odpoledne. To je boží, po práci, po škole, koukají na to a smějou se. Mně maskuješ to hezky, ale oči tě prozradí. potom je gala večer a ten si buď to na místě, v hale, užíváš atmosféru, fandíš, křičíš, užíváš si to, dáš si pivo s kamarády a máš krásný večer. A nebo si doma, koupíš si pay-per-view, objednáte pizzu. A i dech, a i zkrácený dech ho prozrazuje, jo, ale je to boží, je to fakt boží, je to dobrý, tyjo. Dáte si pivko nebo nějaký drink, chce spartu kamarádu doma, dáte si nějaké ostré chlebíčky a koukáte doma. Hej, Jira fakt po tom druhým chlebíčku, který měl 500 tisíc SHU, smrká. Ten nebude zvyklej, čověče, ten bude zvyklej na jogurtíky od maminky. Od maminky, sorry. A jaká je ta vaše marketingová strategie? Jak jako prodáš ty emoce? Hele, to je tak, pane Kubelík. Sebereme partu debilů a řekneme jim, šiř naše poselství dál. Oni už se o to postarají. Tak to prodáš. Protože zase to zopakuju pánem et pácem. Chléb a hry. Lůza se chce bavit. Nechci se nikoho dotknout, nemyslím to na nikoho špatně, ani na pana Díru. Nemyslím to vůbec zle, ale tak to prostě je. Od antiky doteď. Chceme se bavit. Chceme zapomenout na strasti. Běžného života, běžných problémů, politiky, ekonomického úpadku a tak dále, a tak dále, a tak dále. Tohle toto ti na pár hodin při gala večeru dá zapomenout na to, že je všechno v prčicích, včetně tebe, že jsi extrémní loser. A cítíš se na chvilku dobře, protože pár šašků předvede totální cringe místo fajtu. Prostě takhle tam má vej rukama, on dostane průvan a na to nachlazení možná umře a jí a nastyd, jo, chápeme se? A zároveň s tím se podíváš na pár dobrých fightů, doslova bychom ne pár, a řekneš si, hele, ale takovejhle bych chtěl bejt, tohle se mně líbí, tohle je dobrý, tohle jede, tohle píše. Tak nějak to vnímám já. Já vím, že to je komplexní otázka. Kubo, ale pokaž. Taky... ale já opravdu bych chtěl prostě komplexně pojmout Clash of Stars, zvlášť když nám končí, k čemu se taky dostaneme, ale... Všechno jednou. Kdyby to končilo a kdyby se tolikrát neprořekli, i bych jim to teďko možná baštil. Víc než Jíra to čilíčko. Ale za mě je to všechno postavené na těch lidech. Obecně prostě ten casting je alfa omega. Jakmile máš dobrý sestavení lidí a různorodý, jakože tam je prostě od každého něco, aby si tam každý z těch diváků našel něco, proč zatím jde, někdo chce vidět zajímavého sportovce kontroverzního, někdo chce vidět naopak úplně ten největší bizár, co jde. A někdo chce třeba vidět politika, starostu, řepory, chápeš, jo? Že každý tam jde vlastně pro něco jako jiného. Já jsem přemýšlel, jestli jste tam měli to Polánka, Kalouska nebo Fialu. Ale kdo ví do budoucna? Počkej, tak to mě tak rovnou... Tak Clashem prošli tři politici. To mi rovnou řekněte, kdo by byl váš jako vysněný politický fight. Hej, úplně vím, já vím. Ano. Souhlasím. Babiš Fiala, to by byla hrozná hlína, tyjo. Ale to by mělo takovou sledovanost, že by jim nestačily dvě Fortuna haly. Andrej Babiš versus Petr Fiala. A nebo Tomio Okamura versus Petr Fiala. Co myslíš, že by měl větší dosah? Jako Babiš. Na co byste víc vyprodali třeba O2 Arena? Tak podle mě jako Andrej Babiš má úplně největší dosah ze všech jako lidí v Česku. A Andrej Babiš proti Fialovi nebo Andrej Babiš proti Okamurovi? No, asi Andrej Babiš proti Petru Fialovi, viď? Tak to by bylo dává dobrý. To jako by bylo větší smysl vzhledem k tomu, že Tomio i Andrej jsou oba dva v opozici a Andrej víc jako veřejně je v nějaký takový jako politický válce. Hej, já jim strašně závidím, že oni jsou schopni smrkat normálně. Já kdybych se tam zkusil vysmrkat, tak to bude tak troubit, že píknou všechny mikrofony. S tím Petrem, no. Takže v nějakém možná budoucím Clash of Stars nás možná čeká souboj Andreje Babiše a Petra Fialy, jo? Hele, já úplně nevím, jestli se Jíra v Babišovi vidí, protože a teď zase bez urážky, je to jenom joke, ano, kdyby kdokoliv chtěl volat právníka. Babiš vypadá jako, že si naučil opici trochu lidsky. Opice spolu silné, ale já sám nejvíc. Jíra zase vypadá, jako kdyby na hrnec přilepil koňský zuby a uši. Joke. Ale jako rovnou dopředu říkám sorry, jestli se ti to nelíbí, fakt promiň. Je to prostě jenom joke.
takhle nabídky už dostali oba dva zatím odmítli, ale uvidíme do budoucna. OK, tak jestli na to můžu navázat, tak mi řekněte, jak teda vnímáte třeba Red Face, kdy třeba pro mě, já jsem si myslel, že některé ty zápasy, co jsem viděl teda, tak to jsem si říkal, že to je jako dno. Jako u nás, myslíš ještě? No, jasně. A pak jsem viděl Red Face a říkal jsem, to je úplně... Tady je dobrá otázka, jestli mají to pálivý tepelně upravený nebo ne, protože například jalapeno, nevím, jak se to píše, jalapeno se to píše, a když jsem měl na pice, tak to pálilo víc, než když jsem si dal nakládaný jalapeno, tak mě to skoro vůbec nepálilo. Je to tepelně zpracovaný, pan Kubelík má svý pálivý různý omáčky, sosíky a pomazánky a podobně. Mně osobně to velmi chutná, mám to rád. Zkoušel jsem ještě tu pálivější, než má Carolina Reaper, jako zvládl jsem ji, ale asi takový ten topový level a pro mě i nejchutnější chili je právě Carolina Reaper. A je to level, kde já se zastavuju, protože pak už mě to přijde, že je to jenom o té pálivosti, tak mě to sedělo nejvíc. Bylo to strašně dobrý. A měl tam různý třeba, já nevím, jako broskev, meruňka, švestka plus nějaký chili a podobně. Něco trošičku zauzenýho na barbecuečko, na pomatlání, rozumíš, nebo na připlásnutí potom do hamburgeru a tak dále. Jako za mě to opravdu stojí vyzkoušet. Fakt mě to chutnalo. Fakt mě to hodně chutnalo. Mě jako, to se dostalo do levelu, který je jako až nelidský. Když, jo, já to jsem viděl, tak tam se berou bezdomovci, kde tam vylezla smažky, nějaká bezdomovkyně. To jsou Aleš Bejrovi bezdomovci. No. Jak tohle vnímáte? A vlastně v tom kontextu i toho Aleše Bejra, který tam nějak jako figuruje. No tak jsou i lidi, kteří si prošli touhle organizací. Tohle byl největší joke fight, kdy Free Scoot, který se tváří jako největší drsňák, dostal tak strašně do ringle od Memorta. A já jsem viděl poslední reel od Memorta na motorce, to byla hrozná hlína. Doporučuju, Memorta si najděte na Instagramu nebo na TikToku. A Free Scoot byl totálně, ale jako totálně, absolutně, extrémně deklasovaný. A veřejně jako řekli, že tam ani nemuseli překládat žádný jako test. Mimochodem, to, co tady bylo, pocem, tohle toto, Drobněna versus Regina, to oběhlo celý svět, když tam Drobněna hodila rybu a zaparkovala to přímo rovnou do pletiva. Ne nic, to bylo velký zlo, Testy na žloutenku, HIV a tady ty věci, což prostě je jako základ. Takže je to bezpečné. Takže to je velmi bezpečné, přesně. Tak už jen to ti asi napoví, jak moc to tam je jako ošetřený, no. Hele, ne, jako perou se tam smažky bezdomovci, no. Tak jako co víc k tomu jako říct, od toho tam prostě je plešatý červenohlavý blázen Aleš Bejr, který tam řve, napadá novináře, napadá zápasníky, napadá všechny možný. Pak i vidíš, jak se chová u nás, když mu dáme tu šanci. Je to, jak říkáš. On se fakt někomu posmívá s červenou hlavou? Jakože fakt? Přitom jeden z nejlepších dárků pro Jiru by byla pixla od rezovače. Až to budu maminko natírat příště, Hemerite, tak vy už tady nebudete. No je to prostě ultra dno a jako s tím se nikdo rozumnej podle mě spojovat nechce. No. Každý, kdo se s tím spojí, no tak jako vůbec nemůže rozumět marketing. Takže na Red Facebook. Ty vole, no. Takhle. Jiro, dej si další, prosím, aspoň furt ten dětský level tam dozobej, když už není. Chutná Red Face. Tak to nebudu mít já červený obličej z toho. Ne, když borcům zbývá poslední jedno hubka a Jira má furt plný talíř, ne? Mě to tak... Proč? Čili za chvilku budeme Red Face, no. No a nebudeme na Hero, to Kubo. Jo, klidně za mě. To už nedal, jo? Tak teď už to je znát. No Red Face, víš co? Supermarket, bezděláci, Bejr. Super. A Bejra jsi tady nikdy neměl, ne? Ne. A předpokládám, že ani nechce. Ale zvažuju. Jo. Já tam chci, pane Kubelík, já chci za váma, já bych si dal pálivé, já mám moc rád pálivé, je to mňam mňam. No a Kubelík to uzlyší a nachystá mi úplně special pálivý, ze kterého se tam zvencnu, tyjo. Chceš mít rozmlácený studio? No nechci, ale myslím si, že by to tak dopadlo. Jak ti chutná Red Face? Jo, dobré, no. Ujedí, Maria. No ale počkej, tak jaký je to máš typ člověka? Představ si, že teď tady je Dana White, ty mu potřebuješ prodat Tomáše. Dana White? Ne, no tak jako Tomáš, my jsme si hodně let s čem podobný, s podobnými zájmy bych tak jako řekl, ale vlastnost má vlastně Tomáš je úplně jiný člověk než já. On je takovej spíš jako
klidnější, možná trošku introvertně, větší introvert než já. Jakdy. Umí se odvázat, to je jasný. Jak to vypadá? Jako jak vypadá tvůj stav, Tomáši, nebo když se Tomáš odváže? Když se odváže. Ty jsi ještě neviděl, Kubu odvázat, nebo? To já jsem právě nikdy neviděl, jako to já jsem ještě neviděl. Jako P. Diddy Party, nebo? No, jo, dá se říct. Já se přiznám, že já moc o té kauze nevím, já jsem si nepouštěl, že vydání jsem nečetl, úplně okrajově, nebo vlastně od někoho, jako z nějaké druhé ruky. Takhle, kolik máš doma dětského oleje? To je podstatné. Ale on se teď na potřetí odvolá a myslím, že on se z toho vyplatí, že jo, jako pustí teď na svobodu, si myslím. Ale to si myslím, že člověče... Myslí, že ne? Já si myslím, že ne. Já si myslím, že P. Diddy ho nepustí na svobodu. Kdyby tam byli nějaký, řekněme jako prohřešky typu domácího násilí a podobně, asi by to prošlo na uplacení, ale takovej ten nedobrovolný styk pod pohruškou a vyhrožování ohýnkem a ukončovačkou a podobně, to asi jako úplně neprojde na vyplacení se. Jestli tohle projde, tak... Jestli tohle projde, tak neexistuje jurisdikce a spravedlnost. Dáš mi ty obrovský celé, možná radši. Nevím, no. Já si myslím, že se z toho vyplatí. On teda má ten soud v květnu, příští rok. O, čelíčko. Otázka, no. Už jsi někoho napálil na jedničku? Dlouho už ne. Já jsem se venku neprál hrozně dlouho. Ale Bejra se taky ještě nenapálil na jedničku. Doufám, že to vyjde. No a k tomu se právě chci dostat. To je právě to, co mě rozčiluje, protože Bayer byl člověk, který dostal asi dvakrát ban už v Clashi. A při tiskovce Clash desítky doslova a do písmene Lesi řekl, my jsme s tebou skončili, dostal si XY šancí a je úplný konec. A pořád se to tady vyzývá k tomu, aby ten Bayer do toho Clashe na ten zápas přišel. Já chápu, že když už to slibují minimálně 5-6 Clashů, ten zápas Lesi versus Bayer, že by chtěli, aby to prošlo, protože by to bylo divácky obrovský lákavý. A já si myslím, že kolem toho dělají obrovský teatry, obrovský caviky, že ono to nakonec jako ve finále projde. Jo, jenomže teďkom dělají divadýlko s právě Bayrem, že Bayr jako nechce. Na druhé straně, hele, Bayr je ochotný trefit kde koho, včetně toho, že zákeřně trefil Lesiho do obličeje přes oblečení, který na něho hodil, přes ty šaty, bum, mu tam jednu poslal. A na druhé straně, když dostal dvě, zkontrolujeme si, jestli seš hladce oholenej od Cverny, tak šel brečet a nosit límec. Kdy, vy jste tam jednak oba dva měli vlastně takové pěkné výroky, které vám pak omlátili o hlavu. S Bejrem, myslím. Ano. Tomáši, mě to nezajímá. Až ho potkám příště, tak ho na jedničku napálím, buzanta. Co tady děláš, ty skurvenče? Co si... No to mě strašně fascinuje, jaký je Jíra drsňák, když má kolem sebe ty bodyguardy. Kdyby řekl, hej bodyguardi, pryč, uhněte, já se tady vyřídím sám. Pod svém ty močko. To už by bylo jiný kafe. Ty to dovoluješ. A jak stojí v bezpečné vzdálenosti, víš, ne? No a tady tohle, to je taky příklad sám za sebe, tyjo. Šatičky a kroksy. Koště vypaný. Vypadni odsud. To se tak nejlíp huláká, tyjo, když borca vyvádějí bodyguardi a někdo mu do chrbátu vyřvává. Kdyby se jim tejpek vyškup a vlitnul na něho a z Jiry udělal dva do školky. To by byla sranda, co? To bychom viděli, jak Jira utíká. To by nebylo vyřvávání, seber se a vypadni, tě chytím za flígra, udělám sebe 3 do školky. 4 do polepšovny a 5 do ústavu. Ne, to by bylo jenom utíkání. Jsi na majitele, na promotéra, na co si ještě hraješ? Mimo to, že tohle to celé bylo jako strašně domluvený. Jo, to bylo celý tak nastageovaný. Toto s tím Jírou, všechno bylo neskutečně hrubě a otřesně nastageovaný. Ty hovno, vypadni odsud. Hej, to je úplně nejvíc, prostě to je ta štěkající čivava za plotem v bezpečí. To je přesně ono, to, co mě na tom tak příšerně vadí. Jete to jako chybu, nebo bylo to v pořádku? Jak to máte? Ne, jako, jestli můžu teda mluvit za sebe a v rámci té své situace, tak to jako chybu neberu. Byly to prostě nějaké emoce a... U Lesiho to jako chybu neberu, protože on fakt dostal jako pěstí do obličeje. Jo, Bayer na něho ty šaty hodil a jak měl prostě Lesi celý zastíněný výhled, tak mu tam jednu šoupl na oko. Od Lesiho to neberu jako přešlap. Od Jiry to beru jako bohapustý machrování. Honění si ega, čivava štěkající za plotkem. Doslova do písmene nic jiného. Sorry zase, Jiro, kdyby si chtěl už zvedat telefon na právníka. Je to můj názor.
A jediný, kde bys mě ten názor dokázal vyvrátit, by byla Clash, ale by byl Clash, nebo prostě klec. A vzhledem k tomu, že měřím 1,93 m, 1,94 m, vážím necelých 100 kg, asi by to pro tebe nebyl ten nejlepší nápad. I já, který ovládám své emoce a nějak to jako kočíru, tak prostě v tu chvíli jsem vybouchnul a pustil jsem to tak, jak jsem to cítil. Já jsem prostě chlap, mám nějaké ego a když mě někdo napálí, tak mě to nasere, že jo. Takže to je právě to, že Lesy koupil ránu. Jediný, co se stalo Jirovi, bylo nic. Takhle srabácky, že jo. Takže jsem přesně tak, no, takže jsem mu řekl, tak jak jsem to cítil. Použil jsem na sprostá slova, tak třeba jdeme tomu toho litu, ale na druhou stranu... Není tak proč. Jako, hele, bylo to tak, jak jsi to cítil, bylo to nejlepší v tu chvíli. A vulgarizmy, jako... když to použijete správně a tam jsem to cítil správně, takže... Ještě jak jsi měl ten výraz, to bylo fakt, to bylo, tam se mi fakt líbil úplně nejvíc, fakt jakože... Párka životě jsem se takhle nasral, jako není jednoduché mě vytočit, ale tam jsem to pustil naplno, no. No a kdy dáš? Jira to nepapá, Marely, protože na Jiru je to moc pálivé. Dáš teda Bejrovi tu jedničku? Doufám, že 23. listopadu, no, že dorazí, že... No počkej, a teď byste měli teda poslední tiskovku, kde teda podle toho, jak jsem to pochopil, tak on nedorazil na tu tiskovku, ale měli byste to mít teda domluvené tu jedničku? Ne, naopak, no, domluvené to není. On kličkuje, vymýšlí, dává si nesmyslné nějaké požadavky. Za naši stranu, za Clash, jsme určitě schopni se s tím domluvit. Vím, že se, když nám na něčem záleží, tak jsme schopni dotáhnout téměř cokoliv. A ten zápas, teď už pominu biznis a všechno okolo, ten zápas si z osobního hlediska. Ten chlap mě tak prostě neskutečně stere a udělal toho tolik, nejenom mě, Kubovi, ale spoustě lidem. Nám hlavně jako Clashi, víš, jakože jak s náma se snažil i vyjebat. Podrazil a no, urazil. Porušil smlouvu několikrát. Spoustě lidem. Doslova do písmena, co čekáte od člověka, který nikdy nedokončil žádnej svůj zápas. Se Pstruhem to nebylo, do očí, jo. S panem Barandov to nebyly čelíčka a tak dále a tak dále. Když ten borec buď to nenastoupil na zápas anebo ho nikdy nedokončil a šel s distancem pryč, nebo s distancem, s diskvalifikací, tak. Rád bych ho za to zbyl a doufám, že to vyjde. Co se týče třeba toho domlouvání právě k tomu zápasu, teď na desítku, tak vlastně my jsme původně jsme se jako nedomluvili na jeho podmínkách, on si stanovil nějaký podmínky, postupně jsme se prosekávali všema těma podmínkama, nejdřív váha, bojový styl, že to vlastně bude no rules, jo, bez pravidel, jenomže nějaký prostě určitých pár věcí se nebude moc a nakonec ty finance, na kterých vlastně my jsme se v podstatě... Tady mě fascinoval Lesy, že nepustil ten mikrofon, což jako obecně asi bylo jako jedno z takových velkých štěstí pro Bejra, protože Lesy ten mikrofon pustit, tak tam bodyguardi asi moc nepomůžou. A vše s ním domluvili, všechno to vlastně víceméně bylo už jako OK, ještě minulý týden v pátek. Hej, ale Jiro, ještě kousek se posun dolů a zalez pod ten stůl úplně, aby ti byla vidět jenom hlava, víš, takovej jako flygun style. A najednou on udělá vyjádření, že do toho nejde, jenom z toho důvodu, že jsme mu s jeho bývalým trenérem vyfotili fotku z prostředí. Vypadá to, že Redface se chce podívat na... Na světlo světa. Na světlo světa. Když tak je tam kyblík, já si myslím, že tam je... Tak si odplivni litr dva. Místo pro Redface přímo... Ty vole, teď už to pak už se i klepí trošku. Už mi nejde dobře, no? OK, tak uvidíme, jestli půjdeme teda do dalšího, to ti nechám. Ne, tak to už dokončím, to jasně, že jo, ale... No pak je tam ještě paprika. Hej, Lesy, za mě respekt, kámo, jakože Lesy dobrý. To je ta královna, takže ještě dva pořádné jako pecky jsou před tebou. Teda až na Jiru. Jíra to tam děbe, jak paní ředitelová, teda spíš neděbe. Já držím dietu, děkuji. Já pálivé rád, toto je úplně v klidu pro mě, ale já držím dietku. Takže ani jako mi to nepálí v té puse, už mi to přešlo a začíná se klepat celý. No? Jo, tak to dostaneš nějaký možná záchvat menší, ale... No, takže říkám, okay. No, tam už vlastně nechybilo vůbec nic k tomu, aby jsme se domluvili. My jsme na jeho podmínky přistoupili a on pak se prostě urazil, řekl, že se musí poradit s ženou, takže on asi, já nevím, jestli za něj prostě řeší ty věci jeho manžel. Jiro, nedělej to, nebo si připomeneme video, já poprosím teďkom neťáčka. Lásko, prosím, jestli mě miluješ, tak neodjíždej, lásko, prosím, já už tam fakt budu, ale prosím, já to potřebuji natočit, prosím, neodjíždej. Nedělej to, hej, nedělej to, ti říkám, Jiro. Doslova nedělej, co děláš sám. Ježiši Kriste. Lásko, neodjíždej, prosím.
to je tak trapný, pane Jiro. Želka, to fakt nevím. Jako je tam matriarchat silný, to jako je vidět. Jako to, fakt? Jo, jo, tak to, to víme další dobu, no, že jako cokoliv s ní řešíme, tak si to musí nechat schválit doma. V pořádku, jestli to tak jako cítí nebo mají nastavené, tak je to jako jejich věc, ale tak jako jdeme fightit. On si ten fight vymyslel, on mě napadl jako první. On tady vymyslel, že půjde s promotérem, že ho tak jako seru, nebo že rákosník a večerka. Tady čovák, tady čovák, to rozděl, říká, čovák. Nadává ti, prostě rasisticky tě uráží. A chce to on, chtěl to celou dobu, pořád to hypil, a když to může mít, tak najednou kličkuje a vymýšlí. Je to No, protože je mu jasný, Lesi, že z něho uděláš dva do polepšovny minimálně. To celý. Tuda, doufám, že ho to přejde. Že i on má aspoň nějaké ego a že ho to ego do té klece dostane. No já si... Jako na druhé straně musím se přiznat, že já bych velmi rád viděl zápas, kde by Lesi vymlátil veškeré ty šaškárny z tohohle pakoně Bejrovskýho. Co, ještě pro mě to skočím, já si myslím, že on už jako dosáhnul toho svého vrcholu a lá psychopat a že už mu to hlavně ani moc lidí jako... Víš, jako nežere to, že je to takovej frajer. Vem si, co se stalo třeba s Alexem Cvernou, jo, který prostě se mu šel pomstit za to, co mu tehdy Aleš udělal pomocí toho slzního plynu na jedné té tiskovce, kdy teda jako nejsou úplně přesně důkazy, ale jsou nějaký indicie, které vedou k tomu, že opravdu on tam tehdy pustil na té předzápasové tiskové konferenci na Clash 4 ten slzný plyn. Čet, no tak, no dobrý, už stačilo. A Alex se tehdy jako jeden z těch lidí, co tam byli, taky málem udusil, no tak pak mu to šel vrátit, dal mu za to tři výchovný facky. No, jako jo, tak nějak by to mohlo být, no, to je pravda. Ale se rozbrečel a šel do nemocnice a dělal, jak ho to hrozně bolí. Jako takhle se přece nechová člověk, co si hraje na hrdinu, zabijáka, psychopata, jo. Jako, pochopil bys to u někoho, kdo jako není tělesnou konstitucí a stavbou těla takový jako Aleš Bej. Třeba jako Jíra. A vystupováním hlavně, že jo. Ale Aleš se... Slyšeli jsme hodně křiků, Jíro, z bezpečí. Takže zase, to je podruhé, ty si nabíháš sám sobě na svý chování. Proč, pro boha? Teď to je jako úplně zero sebereflexe. Doslova, ty tady řekneš, že Bejr vyřvává, dělá kravál a když se pak něco stane, tak je měkej. Já jsem tebe neviděl ještě v akci, kdybys řekl, hej, bodyguardi bokem, tohle si srovnám sám. Se chová, jak se chová, a když mu někdo dá... Což by byla ale hlina jako hrom, já bych chtěl hrozně vidět, jak tam potom Jíra chodí s rozraženým rtem a se zlomeným nosem a je totálně v klidu. Stačilo, aby Jírovi někdo nepodal ruku a měl z toho zkažený celý večer. Jako někdo, kdo sice jasně je těžší o 20-30 kilo než on, ale ve finále je stejně starý týpek a... A dá mu tři výchovný facky, ale se z toho složí a jde do nemocnice žalovat, tak mi to přijde takový a jako... To ale že stejně těší o 30 kg než já, no, že jo? No. Napalil mě na gala večeru a co jsem mu dělal já? Utřel jsem si prostě hubu a šel jsem komentovat zápasy a dělal jsem si svou práci. Asi tak. Mě ani na sekundu nenapadlo jít do nemocnice, na policii, vyhrožovat nějakým právníkem. To dělali prostě sraby. A teď jsme u toho. Teď zase pro změnu setře Lesíru. Jo, pojďme si to pustit ještě jednou. Do nemocnice, na policii, vyhrožovat nějakým právníkem. Vyhrožovat právníkem? Co to je? Co? Hej, toto je normálně jako, hele, budeme si dělat bobečky do vlastního hnízda. Budeme dělat bobečky Jírovi do hnízda. OK, jo, to zní dobře, to se mně líbí. To dělají prostě sraby. No, yes! A Jíra, no jo, to dělají, no jasně. A už úplně vidím, jak píše zase tomu Huňáčovi, nebo už možná i mně po tomhletom videu. Okamžitě to video odstraň, jinak to budu řešit s právníkem. Víš ne? Takže co, dělají to sraby? Jasně, dělají to sraby. Můžeš dostat sebe horší reakci, ale právníkem vyhrožujou. Co já jsem si všiml na YouTube, tak právníkem vyhrožujou 2-3 lidi. Jíra, Mrtěra, Sibiřan, Mrtěra, ten s tím flexi a gurvanej. A minimálně bych našel nějakého třetího, co se týká právníka, jo? Můj právník se ti ozve. Já mám tým právníků a tak dále. Já ano, to dělají jenom sraby. Toto je prostě čistě, nevím, jak to mám. Já to prostě, když tak to vypípávej prostě neťáku, no. Je to prostě s***na. Tak pojď. Tady už to vypadá zajímavě. Tady už je to level, kdy... Jako jo, ale myslím si, těch 1 700 000 SHU...
je peklo na poprvé, když si dáš jedno jediný. Já vám řeknu takový krátký story, který senka krásně zapadne. My jsme měli hamburgery, manželka udělala hamburgery, je vegetariánka, udělala prostě veggie burger, který já miluju. Většinou dává buď to nějakou luštěninovou bílkovinu, použije cizrnu, fazole a tak. A nebo potom dělá řepákový burgery se sýrem. Ty jsou hrozně dobrý, strašně dobrý. Je to fakt jako fantastický. Věřte mi, že je. Na to mi neskutečně. Neuvěřitelně. A říká mi, dala jsem ti tam chili, nějaký barbecue, něco. A já, jasně, paráda, aspoň to bude pikantní. Zakousnu se oheň jak noha. Na první dobrou, jo, nepřipravený. Prostě jsem nepočítal s tím, že to bude pálit jak čert. A ještě tam mám jeden krátký příběh. No, a já říkám, co v tom je, co jsi tam dala? A ona mi říká, no tady tohle. A tam ta Carolina Reaper, ne. A já říkám, Bobby, kolik jsi tam toho dala? Hodně, máš rád pálivy. A říkám, ty jo, jako to první překvapení je tam fakt sekec. A ona mi říká, a když jsi to jedl lžičkou? Říkám, to jo, ale to jsem měl roztopený ústa, to jsem byl už ready. Dal jsem těch 5 lžiček, jak jsem to vykládal před chvilkou. A druhý story, který se mě strašně líbilo, pekla mě jelení. Jo, pečený jelení, prostě fantasticky. To maso jenom vidělo vidličku, zařvalo a rozpadlo se, to bylo fenomenální. No a dala mě tam chili. A říkám, však ty rád pálivý, ne? A říkám, já rád pálivý. Mašinka Míša, ty vole, už to jelo, víš, ne? A říkám, pro boha, co jsi tam dala? Tady tu lahvičku, já jsem ju vyštěrchala, vypláchla. Díky. Nešetří mě s čilátkem, ale já to mám takhle zrád. Ono jako jasně, trvá chvilku rozhejbat ty první. Pro mě vždycky trvá chvilku rozhejbat ty první, když si zahraješ na tu mašinku. Pak už je to dobrý. Pak jako 3., 4., 5., 6. klidně i toho 2,5 milionu SHUčka nebo 2 miliony SHUčka, to se vleze. To je potom docela cajk, jo. Tak jestli to dal David Kozma, tak bratraně, zdravím tě. Poši dobrou chuť a na zdraví. Musím teda taky. Tak jo. A Jira tam furt kouká na ty 4 chlebíčky a říká si, taky bych chtěl být takový drsňák jako tady Lesy. Hej, prostě já nevím, já bych se cítil mega trapně. Ale přijde mě to podle toho výrazu, že se tak trošičku jako trapně cítí. Nevím. Zkus mě však okomentovat, Jiro, jak se tady v tomhletom případě teďka cítil, když všichni mají prázdný tácky, ale ty tam máš furt naložíno, jako na začátku. Round one. Fight. A za chluku to bude. Fishy him. Chceš se k nám připojit? No, já jsem v pohodě. Evidentně. A mohl bych ochutnat tu třetí, aspoň jako... Třetí dám. Třetí, jo. To ty už začal. Yes! Ještě abychom probrali ostatní zápasnické organizace, respektive jednu. Jaký vy máte vztah s OKTAGONem? Já to řeknu otevřeně, já jsem jako tým OKTAGON. Vyplivl to, že? Já jsem fanda prostě klasického jo. MMA. Já taky. Prostě vybučet. A vy to máte, jaké vy máte vztahy? Protože minimálně Ondry, co je na vás, ptají skoro ve všech rozhovorech, co se vidí. Tak jako de facto nás na OKTAGON taky. No. Tak je to vlastně takový lákadlo, že jo, když se toho Ondry zeptáš a on začne na to plivat, tak je to content, je to zajímavý a lidi jo, buď si přistatějí, že jo, nebo ne, to vůbec není pravda a tak dále. Takže to je asi jako na obou stranách. Vztah s OKTAGONem musíme asi spíš to personalizovat. Není to jogurtík od maminky, co? Není. To Kondrovi jdeme tomu, protože... to je dobrý, jako... A líbí se mně, jak mají udělané ty scény. Tohle vypadá fakt mega. Tohle vypadá fakt strašně dobře. Celkově celý ten podcast pana Kubelíka šel obrovsky dopředu. Stylem, projevem, vizuálem. Nice. OKTAGON jako organizace, to není jako člověk, který by mohl nějak jako vystupovat. Mluví za něho primárně Ondra. A Ondra se nevyjadřuje ke kleši hezky, nelíbí se mu to. To v pořádku, má na to právo, i jako nečekal bych, že by to nějak měl chválit. Takže jako už to tak funguje delší dobu, není to nic, co by teďka se s náma nějak... Nebo... A teď zrádně Boris donesl flašku Lukany nebo nějakého jiného oleje. To by byla teprv hlína, tyjo. Temnou nějak jako cloumalo, že by si toho dělal těžkou hlavu. Ondra, ať si říká, co chce, my si pojedeme svojí cestou. Oni asi rozvojí, já budu OKTAGONu vždycky fandit, já tam mám spoustu přátel, ať už produkci, nebo i bojovníky, takže já jim držím palce všem. I Ondrovi s Palem asi prostě daří, ať to roste,
Já vím, že můžeme růst vedle sebe, že si nemusíme házet klacky pod nohy a fungovat oběma stranami. No, akorát je problém to, že ten bizár baví hodně víc lidí, takže Octagon na tom trošičku tratí. I když byl Octagon v zahraničí, tak jako česká scéna víc koukala právě na ten Clash, než na ten Octagon samotný. Jo, tam prostě to prej bylo poznat na tržbách. Jsem slyšel někde z kuloáru a tak dále. Mm-hmm. Kubo? Jak jsi na tom? Na to, že jsem to vypliv, tak docela blbě. Ta třetí byla silná, hodně. Ano, ta už je. A teď si představ, že ta čtvrtá bude ještě silnější. A doufám, že ho Kubelík donutí aspoň tu čtvrtou dát, tyjo. Nebo že do něho nacpe tu papriku. To by byla největší hlína. Prosím, Ježíšku, já budu hodnej. Přísahám, že nebudu do Vánoc zlobit, jestli do něho nacpe aspoň tu papriku. To by byla hrozná hlína. A normálně bych to do něho našťouchal, tyjo. Fakt jak do husy, tyjo. Ne, ne. Ta třetí už byla. Dobře, já mám tady pravidelný segment, který nemůžu vynechat ani s vámi, a ten se jmenuje Co tě sere. A tady je to o tom, že můžeš mluvit o čemkoliv, co tě sere. Ty mi sereš ty, ty vole. To se nepočítá. To je poměrně častá odpověď tady. Co sere tebe? Ale nevím, no. Řekni lidi na YouTube a na internetu a na Twitchi, co mě nemají rádi. Prosím, řekni to. Jako, já jsem měl dlouho problém s reakčníma kanálama. Ale všem jsem jim povyhrožoval advokátama, takže teď už problém nemám. Jako ty mě srali hrozně dlouho na YouTube. No, bavit se nějako... Jo, on to fakt řekl, ty vole. To vypadá, že jsem to viděl, já jsem to neviděl, na to koukám poprvé a je to jeden den pro mě, jo, cesta kolem. Kdyby to někoho zajímalo, video bylo vydané před jedním dnem, jo. Nekoukal jsem na to, nevím o tom, ale fakt bych teda, že až tak průhlednej, to bych nečekal. Nemám rád, víš, lidi, kteří mají postavený content a business na tom, že vydělávají na tom, že reagují na někoho, kdo něco sám tvoří. Wow. A co ty jsi vytvořil, Jiro, prosím tě, mohl bych to vědět? Lásko, skvělý videa, skvělý shorty, gratuluju, nice, jo, jakože jo. Tak to mě vadilo dlouho. A nebo třeba si vytvořil to, že si dokázal hostovi, návštěvníkovi tiskovky vyhrožovat, že tam taky možná byl naposledy? A nebo si dokázal vytvořit to, že vyhrožuješ Bejrovi, jenom když ho drží 4 bodyguardi? Nebo co konkrétně? Já bych chtěl moc vidět tvoji skvělou originální tvorbu. A ono i reakce je jako skvělá věc, jestliže ta reakce má opravdu přidanou hodnotu a říká se tomu konstruktivní kritika třeba, tak to je tvorba. Smiř se s tím. A konkrétně já jako umělec, jako grafik, můžu říct jednu věc. Až vytvoříš něco fakt originálního, co tady ještě nebylo, tak to bude díra do světa jako noha. A ty to nebudeš, že to vytvoří. Věř tomu. To bys musel být něco jako Leonardo da Vinci a to nejseš. To nejsem ani já, to nejsme nikdo. Jo. Takže vytvořit video, když žebráš u holky nebo řveš na chlapa, který ho drží ostatní chlapy, aby ti nemohl nic udělat, fakt jako není úplně moc originální tvorba. Zatím si stojím. To není urážka, to je dle mého konstatování, co se týká mého postoje. Ale... A vadil ti někdo konkrétně? Jo, spousta lidí, no tak já jsem měl dlouho problém se Sibiřanem, že jo? No to jsem zaregistroval, když jsem se na to připravoval. Nemůžu mluvit. Když si to vypliv, tak nedělej. No a čem tam byl ten problém se Sibiřanem? Mě štve, když jsou lidi, co mají jako nějaký vliv, nějaký dosah a lžou. Jo, a... Jak často se koukáš do zrcadla, Jiro? Pak vlastně to sleduje spousta lidí, že jo, který tomu věřej. Mám kontakty. Já mám právníky. Tady ti dva by si mohli vzájemně podat ruku s právníkama. A věřej něčemu, co není pravda. A ty vlastně na základě toho, že vytvoříš nějakou jako lež, která někoho zesměšní, tak abys měl co největší dosah a čísla a vydělal co nejvíc peněz, tak... Mhm, jako kdyby v Kleši nikdo nikdy nelhal a vás to neživilo, že? Wow! A zase do kapsiček, pojď, plk, plk. Tak prostě jenom šíříš lež, která někoho poškozuje, vůbec tě to jako nezajímá, toho, jako toho dotyčného tvůrce, který ty lži dělá. A to mě na tom jako štve, že si tyhle ty lidi neuvědomují váhu svých slov a někdy prostě tím, jak jako lžou, tak fakt ubližují některým lidem. Jo? Já jsem... Slova zraňují, chudáčku, to chtělo aspoň, já nevím, 10 hodin terapie, ne? Třeba psychicky hodně jako silný člověk, že to... Sorry.
Mě tady rozesmála jedna taková věc, to vůbec nemá nic společného s Jirou. Jsem si vzpomněl na jeden dobrý vtip. Jako nikdy jsem se z ničeho nehroutil nebo neřešil, ale máš tady... Ne to? Klip? Lásko... Prosím, jestli mě miluješ, tak nevodíš, že? Lásko, prosím! Ne, ty ses nikdy z ničeho nehroutil. Ne. Jasně, že ne. Jsi mega silnej tejpek, který má všecko na háku a proto vyhrožuješ právníkama i Huňáčovi. Yes. Spoustu influencerů, kteří jako psychicky nejsou silný a jako spousta influencerů, co skončilo v bohnicích a v blázincích a tak dále, jo, takže... Jak... To je pravda na druhé straně, je pravda, že někteří v rámci té internetové šikany nebo kybernetické šikany to i ukončili. To je fakt, to má pravdu. Jako... Ten internet je fakt jako silný médium. Fakt myslím, že někdo šíří lež, tak to máš jako na mysli obecně, nebo jako Sibiřan o tobě šířil. Já bych to hrozně rád všechno jako odůvodnila, já jsem jak nejde vůbec mluvit. Ty reakční kanály prostě mají postavený některý jako biznis na tom, že fakt jako ani se nesnažej říkat a ověřovat si tu pravdu, ale snažej se fakt jako vycházet jenom z nějakých jako lží, které se jim nejlíp jako hodí. Tak tady se nám těžce asi projeví charakter Jíry, no, tak pojďme. Nejlíp jim sedí, tak aby to bylo podané co nejvtipněji, aby to co nejvíc pobavilo to diváky a mělo to co největší dosah a následně zhlédnutí. A tebe to bolelo, to by to poškodilo biznis, viď? Za tebou nechtěli do kleše, jakože jsi promotér kleše, tak za tebou nechtěli do kleše někteří retoši, že jo? A ty prachy, který je jako živý. A to třeba dělal tenhle ten člověk, nebo to dělal i Mikýř, mě s tímhletím dlouho jako... Mikýř a lži? Já si myslím, že aktuálně, Jiro, bych si dával velký pozor na to, co říkáš, aby se ti najednou nezačali ozývat právníci těchhle těch lidí. Já bych s tím byl velmi opatrný. Označit někoho za lháře je a takhle jako někde. Už, jo? To není úplně jako rozumný krok. Srál, že v některých jako reakcích k tomu nepřistupoval úplně podle pravdy v některých situacích třeba spojených se mnou. Zrovna speciálně Mikýř je expert na odhalování pravdy. A to dost surovým způsobem. To je pravda. Svým surovým způsobem. A absolutně bez diskuze. Ale řekněme si na rovinu, nevím, že by lhal někde. Já bych s tímhletím fakt byl opatrnej. Lidi nevím, to já nějak jako nesledu, co on na koho ještě točil. A je nějaký konkrétní příklad, co ten Sibiřan říkal? Protože víš co, jako já zase mám pocit, se Sibiřanem, jo, a on to ví moc dobře, tam jsem mu tehdy... Tak uveď ten konkrétní příklad, prosím, máš prostor. Tehdy já jsem mu posílal předžalobní výzvu, ať se za to omluví, tam říkal nějaké věci, co mě jako poškozovaly v rámci nějakého jako dobrýho slova, dobrý pověsti v rámci... Jiro, ty a dobrá pověst, to je skvělý joke, gratuluju. Můj názor. Pracovních nějakých záležitostí, takže mi to jako kazilo biznis, tak jsem to musel řešit. S Mikýřem to tehdy bylo... Ne, on neuvede příklad. Je jasný, že neuvede příklad. Je to 2-3 roky dozadu, jo, když začínal Clash prostě. Já už si přesně nepamatuju, co to... Ty hlavně ještě, jak mám tu papričku, tak... Nebo... Ne, nemáš tu papričku, vypliv si. To pálivý, tak... Papričku ještě nemám. Papričku ještě nemám, ale furt ještě není dobře z toho, no. Ne, ale jak to vnímáš, protože já to vnímám tak, že... Ty si tyhle ty otázky šetřil na tu nejvíc hodnou chvíli, no, když samozřejmě, já musím, to graduje samozřejmě. To graduje, ale jak pojď to vnímáš... Pojď mi dát nějakou jinou otázku, protože, kde nemusím tak přemýšlet. Jasně, já to mám, ale vnímám to tak, že když si jako... Táta si skočil koupit cigára a už se nikdy nevrátil. Asi dlouhá fronta, to chápu. Co vystupujeme nějak veřejně, že jo? Tak za to získáváš nějaké prostě výhody, co běžný člověk nemá. Ať už nějaké finance, nějakou platformu, že můžeš říkat, co si myslíš a někdo to slyší a tak dále. A za to já beru, že prostě my musíme mít jako trošku jako jinou odolnost oproti normálnímu člověku. To znamená, když se do tebe někdo naváží, tak to musíš prostě ustát jako chlap. Navážení? A nebo když, a pak je druhá část, jako jestli to je... No, navážení taky ne, Jiro. Navážení taky ne. Navezl se do tebe trošičku Huňáč, že řekl, že si myslí, že seš prokletej, cituju, že si myslí, že seš prokletej moderátor. A taky si mu hrozil právníkem, tak já nevím, čověče. Léž? Tak je to buď za mě na... Já nejsem moc žalobní prostě to. Já jsem old school, valašská facka to vyřeší. Prostě, víš, jako sednout si vyříkat. A tak jako podívej se na Jiru. Ten dá někomu valašskou facku a zlomí si ruku, takže je tam nejenom psychické utrpení, ale je tam i fyzické zranění a tím pádem to lítá dvakrát tolik. Říkat si to z očí do očí, říct, ty jsi debil, vole. Já jsou ogar z Valašska. Takže my to tam jako řešíme. Jsi podobný trošku bolkový polívkový. To je můj nevlastní táta, víš? Já jsem
Jeho talent jsem nezdědil, ale sklon k alkoholu, jo. Ne, ale víš, jakože to znamená, jestli jste si to jako šli třeba sednout s ním a vyříkat, řekl mu ty debile, já ti dám do držky, vole. No tak, pane Kubelík, no tak, hej. Jinak zdravím do chatu, čau. Jíra stoupnout si proti Sibiřanovi, který má takovejhle biceps a říct mu, já ti rozsekám ciferník, jako přiznám se, beze všeho mučení, z tohohle bych chtěl vidět video. Akorát, že by to asi nepřišlo na YouTube, ale muselo by to jít rovnou na nějaký Darknet Gore server. To by byla hrozná hlína. To by byla strašná hlína. Ne, normálně, tak já jsem mu poslal jenom věc, kterou jako by měl upravit a prostě, jak se má jako zachovat, tak aby prostě napravil to, co pokazil, jako Sibiřan, on to udělal a bylo to vyřešený. Jo, takže tam je to jako pas. Ano, Sibiřan to vysvětloval, jak to bylo, ale ku podivu, jako, že Jira není schopný uvíst ten příklad toho. Tam jo, ale tak on na mě furt točí reakce a vkládá do toho nějaký svoje, on má se mnou asi nějaký osobní problém. Včera zase dával nějakou, takže asi jsme... To se pak musím podívat, ty jo. Jako velký kamarádi, no. Jako hele, jako není to asi věc, která by mě vložit nějak jako srála dnem i nocí, že bych nad tím musel přemýšlet, ale když už na to dojde, ty se ptal, tak jsem vystřelil tady nějakou věc, co mě hned napadla a já nejsem vůbec schopný přemýšlet. Když... Nevystřelil si vůbec nic, neřekl si vůbec nic. Neřekl si jednu jedinou věc, co udělal Sibiřan nebo Mikýř špatně. Řekl si jenom, oni lhali. Já jsem teda možná hluchej. Jo, možná jsem to přeslech v tom přívalu toho kvalitního vyjadřování. Jsem to asi přeslech. Ale žiju v tom dojmu, že si neuvedl jeden jediný reálný příklad, což je za mě docela slabota. To samý s tím Hunáčem. Prostě, hej, brácho. Je to nátlak. Hele, buď to dáš pryč, nebo se ti ozve můj právník. To mně přijde docela... No, tak jak to řekl Lesy. Hele, před chvilkou to řekl Lesy, můžeme citovat. Právníkama vyhrožovat je těžká srabárna. Cituju Lesyho, sorry. To by napadlo tohleto, jako... Ale nevíš, jako proč. Tak jako on točí na různé lidi, že jo, takže... A jako já s ním třeba, jako mně se vlastně jako líbí, jak to dělá, že to říká tak, jak si to myslí. A vlastně s tím nemám problém. Druhá věc je, pokud by jako někde lhal. Prostě, když prostě někdo má jako už ten vliv a má ten dosah, tak fakt ať si dá práci jako s tím, zjistit si ty fakta, říkat pravdu. Dobře, mohli bychom vidět ten příklad konečně? Já bych poprosil o ten faktický, reálný příklad toho, kde Sibiřan lhal. To, že prostě ty lidi pak poškozovat na základě toho, aby si jenom řekl něco, abys byl zajímavý a měl dosah a měl ty čísla, aniž by to třeba pravda byla, tak mi to přijde prostě jako takový dost svinácký. Ale a tak... samozřejmě ty lidi musí počítat s tím, že to pak vyvolá nějakou reakci. No. A jdeme vyhrožovat advokátem. Pau! Tak jenom, abychom to uzavřeli teda ve vašem stylu, tak pokud... Jako já po tomhle tom Mr. Kubelík show dílu mám docela jasno. Docela hodně jasno ohledně Jíry. Samozřejmě zase je to můj názor, ale dneska Jíra dokázal znegovat sám sebe. S vyjádřením ohledně právníka zvládl Lesy sestřelit Jíru. Stačí jenom chvilku poslouchat, pořádně poslouchat, jako nice, no. On říká pravdu, ty říkáš, že on lže, tak je poměrně jednoduché řešení toho. Existuje taková organizace, která se zabývá řešením těchto sporů různých influencerů. Nechystáte se tam třeba si to spolu vyřešit? Jako jo, já klidně se Sibiřanem půjdu do zápasu. Ale si, to fakt asi ne. Víš, my tě potřebujeme, abys tam mluvil, ne? Abys tam chodil se zdrátovanou hubou. To je jedno, klidně, jako to. Nejsem si jistý Tomášovým pohledem. A on, my jsme to řešili to by byl super zápas. No. Ale hodně krátký zápas by to byl. Jo? Divácky by byl fakt zajímavý, nebo spíš takhle, na prodej PPVčka by byl hodně zajímavý. Na to rozšíření povědomí o kleši, by to bylo hodně zajímavý, ale bylo by to hodně krátký. On tam i něco tehdy nějak jako nabízel, nějaký jako společný výstupy v rámci kleše, ale nevím, jestli by šel do zápasu. On se teď odhalil, on tehdy říkal, že vlastně chce nějakou cenu, která mu kompenzuje to, když se odhalí. Takže nevím, no jak... Nakonec vyměk a udělal to zadarmo. Jako bude... Když Červí, jaká spolupráce za tím odhalením byla?
nebo bylo. Ale tím, že asi o mě furt mluví, tak asi ho hodně zajímá. Takže zdravíme Sibiřana, předpokládám, že na tohle bude asi taky reakce. Jo, jasně, že jo. Rovnou tam můžeš říct, jestli byste... Ten si to už dělá dobře. Kluci, budete si to spolu teda vyříkat takhle. Já prosím, ano, prosím, F-ko do chatu za souboj Sibiřan versus superprofesionál reproduktor Jíra. Dobře. Škoda, že jsme k tomuhle tématu nedošli třeba o půl hodiny nebo o hodinu dřív, protože bych ti dokázal k tomu říct něco možná i víc. OK, tak půjdeme rovnou do finále. Tak to určitě. Já to nechci asi. Nemusíš. Ne. No, ne, ne. Já jsem si dokázal svoje a jsem spokojený s tím, kde jsem. Já bych do toho šel za cenu toho, že bych tam hodil tyčku. Normálně. Bylo to moc dobrý, pane Kubeluk. Chápeš? Dobře, takže pro teď to teda, kluci, já vám vlastně gratuluju k tomu, že jste to absolvovali těsně před finále. To teda ukončíme, ty si to pak od Davida Kozmy slízneš. To jako věřím, že ten ti teda... Dneska se máme vidět zrovna za videa. Jo, tak ho pozdravuj, Davida. pokud nebudu na záchodě teda, ale místo toho. Pochlup se a já tady mám ještě pár témat, takže ty půjdem teďka probrat dál a s tím Sibiřanem teda budu přát hodně štěstí, abychom to viděli v dalším. No vidíš, a k tomu se, no tak k tomu už se dostaneme teď. A to bude předpokládám v placené sekci, protože tady už nemáme dál víc místa. Já obrovsky děkuju, mně se tohle toto líbilo. Celý ten podcast, 3/4 hodiny, konkrétně 45 minut a 37 sekund, jsme zvládli s mýma kecama za hodinu a půl. Já jsem k tomu nakecal pomalu víc než oni, stejně. Dobrý, ještě jednou to zopakuju, kdyby se někdo chtěl soudit. Moje názory jsou pouze moje názory, nikoli v obecné konstatování nějakého faktu. Pokud jsem se někomu vysmíval, je to jenom můj názor, který má pobavit lidi. Nikoliv, aby někoho zhodil, zesměšnil, ponížil a připravil ho o kšefty. Mám, doufám, právo na svůj názor, takže díky za pochopení. A kdyby cokoliv, pane Jíro, přijímám výzvy do klece. Od vás ano. Ale chci 1,5 milionu za to, že do té klece vůbec půjdu. To je pro dnešek všechno, dámy a pánové, já se s váma loučím. Na YouTube budete odběr, like a sdílejte tohleto video, přijďte za náma live na stream na Twitch, čekněte mi kofi. Ať žije Ježíšek. Čau.